tak na francouzské brambory budeme potřebovat kilo uvařených brambor ve slupce, které jsme si oloupali, 4 lžíce zakysané smetany, 4 vajíčka, 4 cibule nadrobno nakrájené, 4 stroužky česneku nakrájené na plátky, 300 gramů anglické krkovičky, kterou jsme taky nakrájeli na kostičky, 3 hrstce špenátu, cuketu nakrájenou na kostky, cca půlku takové kusu, sůl, pepř a olivový olej. Teď budeme klást jednotlivě do pekáče vrstvy, ukážeme si teď postup. Tak do zakysané smetany dáme 4 vajíčka, pepř, osolíme, máme trošku více, bo brambory jsme nesolili, postupce zamícháme, jakmile rozmícháme, tak tam strčíme špenát, který jsme si nakrájeli nadrobno a promícháme s touhle směsí a už potom budeme nakládat jednotlivé vrstvy. Tak pekáč jsme si vymazali olivovým olejem a teď budeme přiměřeně skládat brambory. Teď přidáme cibuli, to 4 cibule celkem dohromady, krkovičku, cuketu, a česnek. Děláme další vrstvu brambor. A celý postup ještě jednou zopakujeme. Někde tomu rovnou smíchává všechno jedno s druhým. My to uděláme trošku rozvrstvěné. Nalijeme teďkom na vajíčko a zakysaná smetana. Bude hotová. Přidáme zbytek brambor. Tati, můžu ten koušičku? A dodáme zbytek. Tak, trošku to nadhled. Ještě ten špenát dostanu do těch mezer. A vložíme do trouby na 35 minut plus minus a na 200 stupňů necháme vyhřát troubu a těch 35 minut plus minus to mělo dělat.